Domče, ty jsi dneska trošku jako chytrá horákyně, oblečená, neoblečená. No tak to v každém případě není moje práce, mě oblíkal na dnešní večer Lukáš Macháček, takže to musíš s otázkama na něj, jako já jsem se nechala obléknout, já ani nevím pomalu, co mám na sobě. A doporučil ti vzít prádlo nebo ne? Já mám, já si nemyslím, že je vhodný chodit jako bez spodního prádla, kor třeba s mým poprsím, že... Počkej, právě s tvým poprsím by to zas tak nevadilo. Ne, tak já si nemyslím jednak, že je potřeba to vystavovat jako na odiv všem, to je o to, má být doma mezi čtyřma stěnama a ani by mě nenapadlo jako jít někam bez prádla, jinak já mám malý prsa, že jo, takže by se nebylo na to co koukat, to se nebojím, že by mě někdo vykoukal výstřih, ale nepřijde mi to jako vhodný. Domčo, ty máš už hodně dlouho přítele, jak to mezi váma teďko vypadá, žijete spolu, plánujete rodinu, co třeba svatba? Ty tak s kýmkoliv žiješ a vidíš, že to má smysl, tak samozřejmě věci plánuješ. My spolu zase tak strašně dlouho nejsme, my teď spolu budeme, teď to bude rok, ale musím říct, že krásný rok. No a pomaličku, tak to víš, že rodiny jsou představený navzájem, tak pomaličku se bavíme o svatbě, o tom já se teda nebavím, ale pomaličku se bavíme o dětech. Protože já bych chtěla víc dětí a ve 30 prostě mi to přijde pozdě, když jsi 2-3 děti. Takže máš to opačné pořadí, nejdřív dítě, potom svatba. To zase ne, ale přece jenom já jako holka nebo jako ženská na ně nemůžu tlačit se svatbou, že jo? Proto se o tom já nebavím, ale jinak bych to chtěla normálně, tak jak to má být po pořadě tradičně, protože my ani jeden nejsme úplně jako, nechci říct netradičních, ale nejsme úplně z funkčních rodin a to je důvod o to víc. Já bych chtěla, aby naše děti měly prostě úplnou rodinu a ten papír holt je na to potřeba, já chci mít stejné příjmení jako svoje děti, že to je logické. Žádost o ruku už byla? Nebyla. Pořád nebyla, ale už se nás na to začínají ptát. No, teď jsme měli o víkendu oběd, byli tam prarodiče ze všech stran, tak jsme to nějak poseznamovali a tak si mysleli, že jako něco proběhne, ale ne, jak ti říkám, jako já si myslím, že na ty krásné věci ještě máme čas, no ještě je potřeba být asi my dva spolu se užít jako navzájem.